protože neměl práci. Matoušek se... No, protlačí přes Kesla. A je z toho gólovka jako víno a kytivní gól! Nešťastná chvíle pro stopera a bojemky Kesla, protože tohle půjde za ním. Matoušek! 2-0! Matoušek se zjevně vyplácí. Vápna hledá Doležela, který hlavičku a to je gol! V páté minutě je to Martin Doležel, který otevírá skóre tohoto utkání. Matoušek měl to šikovně. Vápna zase kratochvíle Doležel, tady je Pomažanec. Matoušek, to je velká šance, obrovská příležitost, která nakonec přece jenom končí vole. Pomažanec. Sedí hry na pravou stranu, kde je Holík. Nakonec další možnost, a je to gól, 4-0. Tady je Bilík společně s Kramostou. Kramosta má další šanci, 5-0. Další obrovská šance pro Sýkoru. Je to 6-0. 6-0. Jan Sýkora vyřešil tohle situaci společně s Kramostou naprosto dokonale. Je to výborně, teď udělal Doležal, který oklamal Nováka. A tohle je gólová situace, po které Jablonec se ujímá vedení. Jovič, teď to budou akce, které budou vyvedovat všechny trpělivost. A to je obrovská příležitost, která nakonec skončí gólem. Jablonec využívá přesilovku velmi brzy a je to opět Jan Sýkora, nejlepší střelec jabloneckého týmu. V této sezóně tady otevírá skóre zápasu, Jablonec vede. Indikace Fortuna vidíme v tomto momentu. Je tady Jan Matoušek a jeho rána, která končí v bráně. Tak to byla krásná střela v podání Jana Matouška. Takže hra plyne dál, což samozřejmě má kompetenci. Tohle je Jovovič, který hledá způsob, jak vypálit. Krásný gól! Sýkora je sám po druhém území, dobrý centr a je to branka, neudává Doležal. Jovovič má čas a prostor na pravé straně na kvalitní centr. Proskákal až ke Krobovi, ten si rovná míč a dává krásný gól! 9. minuta, Jablonec se ujímá vedení. Což ho pochvalme. Jovovičova rána, která končí v síti. Tak zatím pan padá všechno. Kovačanec. Krásně našel. Sýkoru ve volném prostoru. Tak čeká Matoušek. Poušek. Je se Procházkovi. Kuňková rána. Gól! To je překvapení. 57. minuta. Jablonec po druhé v zápase vede. Centr. Musíma vála, ale možná bude práci. Jovovič to Vede 1-0.
nějaký gol uvidíme, co teď. Další akce, Matouška a je to 1-0. Na tohoto hráče tu musí dávat Zlínští velký pozor. We'll be right back.
zadarmo dostal klíči a je z toho druhý gol! Dává ho opět Martin Doležal a zase je to chyba